Pojďte se podívat na muzikál, který vůbec nemusí být opulentní a vůbec nemusí být velký, ale zároveň bude silný a něco vám řekne. Každému, když se řekne slovo muzikál, vidí velkolepou show. Což Tick Tick Boom vlastně úplně není. Jediný efekty, který tady můžeme vlastně jako nabídnout, tak ty jdou z nás, jako z herců a ze zpěváků. A na ničem jiným to postavený není. To je to jiný. In the world of art, in the world of theater, in the world of this, it's the only profession that I know that each job you have, you are never guaranteed that you will ever work again. Trochu jsem volala, přijde pár zajímavé. To, ale můžeš to podházet nahoru vlastně, víš, jako trochu jsem volala. Ta osobní rovina, to, že tik tik prostě hodinky tíkají a mně bude letos taky 30 totiž. Člověk musí v jednu chvíli udělat nějaké rozhodnutí a musí změnit svůj směr života, i když to pohodlí nebo to, jako, jak to je vlastně fajn a nevadí to. Člověk neodchází s tím, že má úplně jasno. Že je nucen trošku se pozastavit a říct si, aha, takhle, jak to mám vlastně vůbec já. Záleží, jak se cítíš hlavně, koho kolem sebe máš, co kolem sebe máš, to, kolik ti je, to je naprosto podřadná informace.